Tak to vypadají skautské karty na prší. Je jasné, že jsou skautské už z těch motivů, které jsou na všech kartách. A když si je otevřeme, tak zjistíme, že na těch kartách je nejenom symbolika, ale jsou tam i různé popisy, ať už ta naše slova jako dobrodružství, kamarádi, příroda a charakter, nebo jsou tam jednotlivé postavy z historie skautingu, které jsou pro nás důležité, případně skautská hesla a tak dále. Obsahuje to skautský zákon a jeho všechny podbody. Takže ty karty slouží nejenom k tomu, abyste si zahráli prší, případně další hry, které jdou hrát právě s těmito kartami. Ale můžou sloužit i pro různou reflexi, může to sloužit pro vzdělávání kolem skautské historie, kolem zákonů, anebo si to jenom tak připomenout během té samotné hry. Takže je to dobrá pomůcka pro všechny skautské vedoucí a zároveň je to zábavná hra, která nemusí sloužit k nějakým vyšším cílům. Prostě pro pobavení během cesty vlakem, když prší, když si chcete zahrát ve stanu, ale zároveň se s tím dá dělat spousta dalších věcí. No a máme tady jednu speciální kartu, na ní je svatý Jiří, patron vlastně skautů. A když naskenujete QR kód, který tady je, tak se vám zobrazí takové tajemství. Je to vlastně další věc, která s těmi kartami jde dělat. A to nebudu prozrazovat, protože to na nás vlastně, nebo na vás čeká.